Star Děcka a vítejte v Bangkoku. My jsme přiletěli tady na nedaleké letiště, našli jsme hotel, spali jsme 12 hodin, úplně mrtví jsme byli. Teďka jsem našel tady takovou zkratku přes koleje, kudy bychom se měli dostat k hlavní cestě. Spousta lidí tady přejíždí na motorkách, ale myslím si, že možná budeme první, kteří přejdou přes tyto koleje se surfovým prknem. Vzal nás tady pick-up a doufejme, že se dostaneme k nějaké stanici autobusu. Johanko, jak se ti líbí v Thajsku? Dobrý. Tak cesta z města se nám poněkud prodlužuje. Napřed měli stopem, potom menším busem, teďka jedeme velkým busem. Všude jsou kolony, jede to pomalu a už je teda úplná tma. Tohle je Lum Luka Wake Park a dostat se sem dneska nebylo vůbec jednoduchý. Bylo to asi jenom 35 km, ale jeli jsme to víc než 3 hodiny. Byly všude kolony a navíc mezi tím se setmělo. Tady to však nevadí, protože tady mají večerní osvětlení. Už se to stává tradicí, že na těch větších mezinárodních cestách začínám to sportovní dobrodružství na nějakém vleku, na vodní lyžování a wakeboarding. Samozřejmě už jsem v životě zažil večerní lyžování, ale na sněhu. Na vodě jsem pod ně ještě nikdy nejezdil, takže na toto se těším.